Hezký den, vážení diváci. Vítám vás u zpravodajství 23. týdne, které pro vás připravila Strakonická televize. Měšťanský pivovar má nového obchodního ředitele a pokračuje ve svém rozvoji. Revoluční změna v registru vozidel může více zatížit odbor dopravy. Strakonické prvoligové pólistky se staly po 12. mistryně republiky. Novým obchodním ředitelem měšťanského pivovaru Dudák Strakonice je Martin Mann, který chce pokračovat v naplánovaných investicích pivovaru a podporovat rozjetý klíčový projekt týkající se vlastní sítě nových pivovarských restaurací. Martin Mann nastoupil do funkce obchodního ředitele měšťanského pivovaru Dudák ve Strakonicích s 15-letou praxí v pivovarnictví. 9 let působil v pivovaru Bernard a 11 let v pražském pivovaru Staropramen. Ve Strakonicích je zatím měsíc, nicméně s novou filozofií konceptových restaurací se ztotožňuje. Já jsem je zatím poznal, takže jsem si je objel, podíval jsem se na ně. Moje zkušenost více je vizuální samozřejmě a vůbec jakoby jak fungují, co tam chodí za lidi. Takže když to řeknu jednoduše, ten pivovar a my jsme, nebo máme být na co hrdí. Strakonický měšťanský pivovar dosud otevřel 7 konceptových restaurací, takzvaných Dudákoven. Tyto nové restaurace, ve kterých se čepuje pivo Dudák, jsou svým prostředím pro hosty atraktivní a dobře reprezentují pivovar. 2 Dudákovny jsou již ve Strakonicích, 2 v Praze, 1 je v Neratovicích a 1 v Českých Budějovicích. Další se připravují v Brně. Pivovar už do nich investoval částku v řádech milionů korun. To znamená, ta Dudákovna odráží moderní trendy, samozřejmě chodí tam ty správní lidi, je to silný stavební kámen pro ten pivovar a odráží to tu kvalitu toho piva. Kromě konceptových restaurací bude pivovar zkvalitňovat i síť značkových prodejen vlastních lahvových piv. Také s tím je nový obchodní ředitel srozuměn. Úplně první reprezentativní prodejna vznikne ve Strakonicích a nahradí současný, už nevyhovující stánek u hlavní brány pivovaru. Měli bychom začít 21. srpna, máme podepsanou smlouvu s místní stavební firmou. Termín dokončení je do konce listopadu, takže na konci roku se můžou návštěvníci těšit na nový komfort prodeje. V nové prodejně si bude možné zapůjčit i chlazení nebo koupit sudové pivo. Síť těchto prodejen se má rozšiřovat nejen v jižních Čechách. Vize je samozřejmě být dostupný v celé České republice, ale to je samozřejmě budoucnost v horizontu několika let. Nový obchodní ředitel Martin Mann vidí budoucnost sítě značkových prodejen lahvového piva i takzvaných Dudákoven optimisticky. Protože ten pivovar dneska, jeho silnou stránkou musí být ten individuální přístup k tomu zákazníku a silnější práce s tím zákazníkem. Velký pivovary dneska samozřejmě financují, pracují úplně s jinýma jakoby finančníma prostředkama a my musíme mít blíž k tomu zákazníku a to pivo v podstatě nabízet na té každodenní bázi ve styku s tím zákazníkem. To je taková ta naše vize. Dudák, měšťanský pivovar Strakonice, letos slaví 376 let své existence. Od roku 2005 patří městu. Zaměstnává 60 lidí a v posledních 5 letech investuje historicky nejvyšší částky do nutného rozvoje a obnovy pivovarských technologií. Od 1. června 2017 začala platit novela, která přináší revoluční změnu v registraci vozidel. Například už není potřeba ctít místní příslušnost. Zásadní novinkou novely zákona číslo 56/2001 sbírky, která je účinná od 1.6.2017, je, že vybrané úkony registru vozidel bude možné vyřídit na kterémkoliv registru vozidel. Od 1. června čekají nás všechny převratné změny na registru vozidel. Myslím, že lidem je to ku prospěchu. Padne takzvaná místní příslušnost, že vozidlo si bude moct zaregistrovat kdekoliv v republice, jakýkoliv občan České republiky. Takže doteďka to bylo to, že se to registrovalo v místě posledního trvalého přihlášení toho vozidla. Když jste koupili auto v Praze, musel jste do Prahy to registrovat. Takže teďka si koupíte auto koupené v Praze, klidně ve Strakonicích. Pojďme se podívat na další věci, kdy není potřeba ctít místní příslušnost. Vydání registrační značky na přání, provedení změny v registru, například při převodu auta bude možné tento úkon učinit kdekoliv,
Dočasné vyřazení vozidla z provozu nebo jeho trvalé vyřazení, takzvaný zánik vozidla. Tyto pro lidi vítané změny ale určitě přinesou nárůst práce úředníkům na odboru dopravy. Tohle se samozřejmě obáváme, nicméně zase je to ku prospěchu, myslím, že občanům Strakonic, protože spousta podnikatelů ze Strakonic mají registrované vozidla v jiných městech, hlavně v Praze, z příčin, které asi všichni známe, takže už nebudou muset jezdit do Prahy. Třeba celá ČZ je registrovaná v Praze, takže bude jezdit kam do Strakonic. Ale to se samozřejmě vyžádá to, že se možná že může projevit i zvýšeným čekací dobou u nás na přepážkách. Den otevřených dveří 25. protiletadlového pluku ve Strakonicích nesklamal. Přišli se na něj podívat tisíce návštěvníků. Strakoničtí vojáci otevřeli bránu do světa protiletadlové raketové techniky. Na letišti v Lipkách tak měli návštěvníci jedinečnou příležitost prohlédnout si vojenskou techniku, zbraně, ale i mnoho dalšího, protože ukázky své práce zde předváděli také hasiči, policisté nebo vojáci z dalších útvarů. Jsme rádi, že se nám podařilo připravit pro letošní ročník atraktivní letové ukázky. Návštěvníci mohli shlédnout ukázku pilotáže letounu L-159 Alka. Máme zde vrtulník Mi-24 a plánován je i průlet nadzvukových letounů JAS-39 Gripen. K atraktivním patřily ukázky s vycvičenými vojenskými psy. Jaký pes je pro výcvik nejvhodnější, nám prozradil nadrotmistr Pavel Motl, který se při výcviku psů zaměřuje na práci s výbušninami. Využíváme hlavně německého ovčáka, případně belgického ovčáka a pak třeba i křížence, ale prioritou pro nás je, pokud tomu obecně, aby ten pes byl hlavně hravý, protože náš výcvik probíhá všechno po dobré stránce, všechno je to pozitivní výcvik, takže aby ten pes byl hravý, případně žravý, aby měl chuť k jídlu a potom toho psa můžeme naučit, dá se říct, cokoliv. Jo. Důležitý je, aby ten pes prostě měl chuť a chtěl pracovat. Den s vojáky s jejich současnou i historickou technikou zpříjemnil návštěvníkům i vynikající raketový guláš. Děti ze strakonické mateřské školy u parku strávily celé dopoledne s policisty, hasiči a strážníky. Na 16. ročník dopravně preventivní akce pro děti z mateřské školy u parku přijeli všechny děti z této školky na jízdních kolech, koloběžkách a odrážedlech. Každoročně v květnu pořádáme dopravní akci pro děti z mateřské školy u parku. Děti si přinesou z domova kola, jezdí podle semaforů, podle dopravních značek, které se učí, opakujeme si je. A v průběhu těch 15 let, kdy tuhle akci pořádáme, se nám k tomu ve spolupráci s státní policií, s paní Novákovou, podařilo sem přilákat i hasiče, městskou policii, státní policie. S domem dětí nám pouští právě ty dopravní hřiště, pouští nám semafory a jak vidíte, je tady i spoustu rodičů, kteří buď k nám do školky teprve děti nastoupí, nebo sourozenci našich dětí a takhle prostě to strávíme krásné celé dopoledne. Zábavné dopoledne pro děti připravili policisté společně s učitelkami mateřské školy, s pracovníky domu dětí a mládeže, s hasiči a strážníky strakonické městské policie. Celkem se jí zúčastnilo přes 100 dětí. Multikulturním festivalem v kempu na Podskalí vyvrcholil projekt nazvaný Poznej svého souseda a neb k sobě blíž, spolu dál. Iniciátoři projektu K sobě blíž, spolu dál z Many a Apoštolské církve Strakonice věří, že podobnými kroky přispějí ke sklidnění atmosféry ve společnosti, kterou uprchlická krize stále více vyostřuje. Dnešní akce se jmenuje Spolu na jedné planetě. Je to multikulturní festival, na kterém chceme představit židovskou, romskou a americkou, trošku americkou kulturu. Neboť jsme v průběhu 3 let teďka dělali projekt Poznej svého souseda a neb sobě blíž spolu dál, kdy jsme dělali jednodenní akce židovské odpoledne, romské, vietnamské a americké, kde se tančilo, jedlo, zpívalo a povídalo o těchto kulturách. A rádi bychom tímto projektem spojili vlastně všechny menšiny, které žijí na Strakonicku, spřátelili se s nimi, navázali dobré vztahy a bouřili tak předsudky, protože věříme, že Pán Bůh má rád všechny stejně a chceme se přátelit se všemi společně, chceme se sjednotit takhle hudbou a tancem. Na Strakonickém Podskalí se střídali izraelské tance s romskými, zpívalo se i předváděli sportovní výkony.
Jsem rád, že tohle tady zavedli, že máme nějakou kulturu. Mám tady svoje děti, bavějí se, je to všechno hezky. Chci říct jenom, že jsme lidi všichni, jako každý jiný. Umíme se pobavit a chovat se slušně, jako každý jiný. Na festivalu nechyběla ani výtvarná díla dětí ze základní školy Povážská. Atmosféra multikulturního festivalu byla příjemně uvolněná. Zazněly na něm podmanivé židovské melodie, studentské kapely ze Šluknova, domácí romská kapela Feriho Bartoše a z nedalekého Písku přijeli tanečnice z rodinného souboru Rupune Čave neboli Stříbrné děti. Možná jen, že festival mohl mít víc diváků, snad příště. Brány hradu se opět otevřely pro návštěvníky celorepublikového projektu Muzejní noc, kterou ve Strakonicích každoročně připravuje Muzeum středního Pootaví. Vítejte v prostorách hradu, kde tentokrát nechyběla ani strašidla. Na tajuplnou Muzejní noc na hradním nádvoří přišly zejména rodiny s dětmi. Jako každý rok, tak muzeum pořádá vždy v těch jarních měsících takzvanou Muzejní noc. Je to vlastně celostátní akce, do které se zapojují všechna muzea tady v České republice během měsíce května a června. My jsme si letos vybrali termín 27. května. No a každý rok se snažíme vymyslet jiný program. Letošní ročník byl pojat trochu netradičně. Muzejníci a divadelní ochotníci se totiž převtělili do pohádkových bytostí, vlastně převlékli. Nasadili si masky a oblékli kostýmy například ježibab, hejkalů nebo lehkonohých víl a bavili ty nejmenší. Pro děti bylo připraveno několik stanovišť s úkoly, které když splnili, dostali za odměnu medovou kaši od Bílé paní. Večer se zase s dospělými cestovalo napříč bájemi a pověstmi, které se váží ke Strakonickému hradu. A nyní mám pro vás pozvánku na loutky v parku. Celodenní pohádkový program s podvečerním představením pro dospělé a kinem se uskuteční 10. června ve Strakonických Rennerových sadech. Víkend otevřených zahrad se koná za podpory města u příležitosti oslav 650. výročí udělení městských privilegií a zvou na něj pořadatelé Václav Novák, Jsme Strakonice a Sunshine Kabaret. A pojďme ke sportu. Strakonické prvoligové hráčky vodního póla v Bílých Čepicích přivítali na domácí půdě tým Slavia Hradec Králové v zápase, ve kterém šlo strakonickým polistkám o titul. Aby získali po 12. mistrovský titul, museli doma vyhrát, protože se jim to předtím v Hradci nepovedlo. Štěstěna během tvrdého utkání ve Strakonicích byla vrtkavá, ale v poslední čtvrtce se ukázala lepší fyzická zdatnost domácích hráček. A taky to bylo vidět, začaly nějaký breaky, plavaly rychlejš, úniky a dařilo se nám dát asi 4 góly, tím jsme jim vlastně utekli. Nakonec strakonické polistky svým vítězstvím nad Hradcem 9-7 získali svůj další mistrovský titul. Druhý skončil Hradec a na třetím místě Step Praha M. Kdyby tady nevyhráli, tak bohužel nejsme mistryně. Již po 12. se nám to povedlo, takže jsem teď už ráda, že se dali dohromady, že se skonzolidovali, že ten jejich výkon vypadal na konci, teda určitě na konci celého toho zápasu výborně a měla jsem z nich radost. A samozřejmě i radost z toho vítězství, protože to je po 12. Hráčky a funkcionáři domácího plaveckého oddílu si také oslavy mistrovského titulu na Křemelce náležitě užili. Fotbalisté strakonického junioru budou hrát od nové sezóny první A třídu, neboť si své vítězství v první B třídě skupiny C pojistili výhrou na hřišti Štěkně 4-1. Junior 2 kola před koncem sezóny získal náskok 7 bodů a už nemůže být nikým ohrožen. Strakonští fotbalisté tak potvrdili svůj 4. postup v řadě. Vážení a milí diváci, to je z našeho zpravodajského bloku vše. Přeji vám krásné prosluněné dny.